Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu 50, je nadepsaná E3 a začneme prvním cvičením, o kterém si myslím, že ho zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video, celé cvičení vyřešte, no a potom si porovnáme řešení. Tak jak pak jste začali? Čtením zadání. Podle příkladů, vybarvy nebo škrtní geometrická tělesa a dopiš správný název. Tak první řádek 6 plus 8. Já si myslím, že víte, že je to kolik? 14. Přesuneme. Zkontrolujeme tady 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 8 k tomu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jasně vidím, že výsledek je správný. 14. No a dopíšeme, že se jedná v tomto řádku o geometrické těleso, kterému říkáme jak? Výborně, koule. Tak dopíšeme koule. Výborně. To jsme si ukázali první řádek a teď se podíváme na to řešení celkové. Tak, první řádek, ano, ten máme stejně. Na druhém řádku, a pozor, příklad na odčítání, takže jste škrtali, 14 minus 9 rovná se 5 a škrtali jste kužele, takže zde máte napsáno kužel. 15 plus 9 rovná se 14, přimalovávali jste válce, máte zde napsáno válec, je tam čárka, výborně. 15 minus 8 rovná se 7, výborně, škrtali jste kvádry, takže máte zde napsáno kvádr. Jsou tam všechna písmena, dr, jo, výborně. Skro zkontrolované první cvičení, já si myslím, že jste byli úspěšní.